Ahoj vážení diváci, zase jsem tady, drazí vážení diváci, je tady zase Ernest Germ s vámi. Jsou opět tady. A teď budeme zase dělat něco. A to... asi to, že by to chtělo... Že se půjdeme podívat tady zase někam, tady do té zahrady se vydáme. Takže tedy půjdeme hezky do zahrady. Jak to, že běhat jako nějak pomalu? Jako nějaký zpomalený. Jasně, to je tím, že teďkon, o to, že jsem hrál jinou hru a to mám to ovládání trošku jiné. Takže teďkon vydáme se teďkon do té zahrady. Takže jdeme tam. Jdeme se tam vydat. Vážení diváci, jdeme se vydat do zahrady. Garden. A to musíme najít ten tunel. Když jde o ten tunel, tak to bude tedy nějaký kód, jak se dostat se dál. Ten kód tam zadáme a dostaneme se dál. A takhle to tedy vidím. Tady bude garden. Tady. Takže jdeme rovnou. Jdeme rovnou do garden. Do oblasti garden. No, a ty ten tunel. Ten tunel, když na to zakoukám. Ten tunel... Tady někde prostě bude tunel. Takže... Když kouknu na mapu, tak tam tedy... A to by mohlo být tady. Když se podívám na mapu, tak tam jsou ještě nějaké neodkryté části. Uložím hru. Takže tady máme save. Odtud se bude hrdina, případně zase... tam se bude hrdina když tak zase vracet, že když umřu, tak se tam hrdina vrátí. A asi... bude dobré jít hrát ten tunel. Jak je vidět, tak tady nic není. Tady nikde nic. Nějak nikde nic tady. Ale... bude to tedy někdy jinde. Jdeme hlouběji do Athletics. Nějakého Athletics. Tady máme znalé přítel, takže k tomu saveu nebude teďko moc daleko. Když se před ním schovám, tak celkem za to se mi podaří vyhnout. Jestli se mi tady podaří najít tady nějakou zbraň, tak ono by to bylo lepší, když... Ono jde o to, že zbraň... ...hry ani tak nepotřebuje, spíše náboje. Protože ty protipichotní, co teďko má, tak... ty tedy spíše fungují proti jiným cílům. Právě proti těm živým. Takže asi budu muset najít nějaké náboje, nějak nic jiného nezbývá. Náboje ty budou ty rozhodně potřeba. A teď ta hra začíná být tedy už docela dost těžká. A asi, hlavně se, vidět jak to je rozmlácené. Asi by to chtělo více nějakých věcí, kdyby tady bylo. Snad tady někde nějaké budou. Tady ten u sebe nic neměl. A... asi... mě to tady koplo někam trošku jinam. Tady je zahrada. No jo. Chci tudy se vydat. Jdu to hacknout. A
teďko nemá nanity, takže já to na to použiji ten Ice Pick. Používám tady, dáme. Tady budou muset nějaké věci užiš, ne? Ach jo. Co jako mělo být? Ty nevěděl, že tam bude nějaký nepřítel. To bylo buchvíce, co tam hrdinu zabil. Nemám se tady před těmi nepřáteli spíše schovávat, než bych se před nimi schovával spíše. Kdybych se před nimi vždycky schoval a ukryl. Tak. Tady to nejrozbité. Tunel zahrady, tunel zahrady, to mě teď zajímá. Tunel v zahradě. Tak nějak o tom zahradě. No? Nebo to nahoru dej tu dole? Že by to bylo... Že by to mohlo být tohle. Tak co? Asi jo? Tak to docela dobré. To byla zrovna vajíčka. Ne, ne, tak to už je pohrdinový, to už je pohrdinový. No tady ještě zombík, pavouci. Tak co já bych tak mohl udělat, že bych rozešel, nebo tam se šel. Tak ono to jako tady dobré z recyklátor, když si řeknete, že máte recyklátor, že budete mít tedy spoustu. Že budete mít spoustu peněz, ale on zase tak snadno nejde. Píčo ninjácka. Zraješ, co? Ti šmejde. Uvidíš. Uvidíš, to uvidíš. Jak on zdrá úplně rychle, ne? Dáme si zase load, Jsem musel vypípnout to, co jsem říkal prostě. Protože to tam nebudu říkat. Jste si všimli správně, jak já prostě nemluvím, a tady to už fakt nešlo. Nevím, proč řečeno, tady ta hra se dá hrát, protože se dost špatně. Vlastně nic mě napadá, co, jak bych to mohl vyřešit. Ostatně tady ta část lidí, tady je celkem hezká, a to udělám. Ne, doprčit, zase zombík, doprčit. Aha, čekaj, já si musím trošku naklonit monitor, protože to je dobrý. Tak, to bychom měli. Tun, jo. Dobrý, takže budeme zase pokračovat, Dobrý, tak to už je zvyk hrát takhle, ale musím zahrady. Garden. Tady má hrdina ještě žádné náboje. Tady nemá žádné náboje. Tak se bude muset obejít bez nábojů. Tak jako on má ty protipěchotní, ale asi bude tedy hodně těžko upížlávat s tím nepřátelé. Aspoň ty mechanizované, oni ty ostatní tím jdou zničit. Třeba ty komáři tady jsou naprosto nezničitelní. Když se zničit nejdou ničím, musíte jedině poplácat.
No tak. Pavouci už jsou neštěstí. Už jenom pavouky. Tak. Pavouci zničení, oh yeah. Tak teď. Jsem rád, fakt rád, že se tykon začíná zase nějak trošku vyvíjet. Myslím, že úplně se dostat někam dál. To ani nevím, jak jsem se sem dostal, ne, neumírej, neumírej. Mám čipsy nebo něco. Jestli uložím hru. Tak, jdeme pokračovat. A tady se dají dolů ještě. Co mají u sebe ty lidi tady? Jsem se by nic neměl. Je, jsem se by nic neměl. Co je ten? Tady? Mám ještě něco? Aha. Tak ta karta, co se mi ty kompadou získá, tak teda nevím, k čemu je. Se hrdina má nemůže. A co je tady? Co, děláme si tady hack. Aha, tady to nejde hacknout tady. Tady uložím hru. Hacknu to. A jdeme na to tady. Počkej, tak to tady nechápu, co čím to bylo. No ale vždyť... Je, já jsem to měl uložené otevřené a ono to zmizelo? Ne, vždyť, bože, já tak musím použít recyklátor. Tak, a jdeme na to. A tak doufám, že to povede. A, takže to už se nepovede, dobrý, takže dáme ještě load game, s toho jdeme se. A teďkon. Uložím, už to nemusel pořád dávat od znova. A takže teďka zase tady bude load, no dobrý. Ještě to uděláme tak, co ještě loadneme. Ještě to loadneme a znova tedy, jdeme na to znova. No vydá, takže ten asi nepůjde vůbec, takže ještě uděláme load. Ještě uděláme load. Loady, loady, loady. Loady, loady, loady. Tady to nejde. Počkej, no tady. No tady ještě tady spíš. Security access compromised. Security access compromised. On má ještě icepick. Aha. A teď to asi nepůjde jen tak. Ale jak se sem teď snaží přiblížit. Počkat. Takže zase nějaký nepřátel, je celá loď plná nepřátel. A to už musím začít zabíjet. Takže dobře. Když to povysou týkom pryč. Co to bude tady pryč? Ale bez sebe jako něco na obě. Tak je dobře. Jaký je rozdíl mezi touhle a touhle? Tady to je asi... Tak to je tady to samé, ale... Dobrý. Takže tady ještě něco... Co teďka? To jsem tady dostal, ale nějak... Tady už žádný další cíl nevidím, tady už nic nebude. Dál. Takže nezbývá než použít tu kartu tady. Chůvěci vyběhli tady nahoru, takže tam s nimi budu muset bojovat. Jenom by mě zajímalo, jestli jde tady tudy projít. Nejde? Dobře nejde. Tak co se teď dostat pryč odsud? To oni budou tady na druhé straně. Bude tady ten. Aha,
tamhle. Kde jsou lidé? No, skoro to bylo. A tak už se tam nebudu vracet. Naštěstí se hrdina objevil tady, jsem mu říkal Frikit v nějakém předchozím sdílu. Takže Frikit sám tady zase objevil. A teďko, počkat, to jsem nechtěl. Nechtěl jsem spíše tady se podívat na ty úkoly, takže úkoly tady budou jak tedy. An exotic weapon, to jo. Ten kód. Pro maintenance tunel, to už jsem nějak řešil. Circuit breaker for the basketball court. Tak activate transmitter, which core hide in R terminals, find the transmitter and activate it. Jako tak to je dobrý, ale co tak, ty bude nejspíš někde ta karta. Nebo něco k té kartě, kdyby tady bylo. Co to říkala tady? Your colleagues have managed to set up a transmitting station in the athletic sector of this deck. Dobrý. The transmitter is intended. Your colleagues have managed to set up a transmitting station in the athletic sector of this deck. To se brá jako kartu, ale to byla ta karta zač, Cíl, co jsem za mě se bral. Dobrý, ale Find the transmitter. Kde by mohl být ten transmitter? Není to náhodou ta karta ke všem těm? Ke všem těm, věřím tady. To by bylo dobrý. Reprogram the free simulates circuit breaker. Aha. Jo. An exotic weapon is on level 2. Takže ono to je, takže na nějakém levelu 2 je tady ta nějaká zbraň, tedy. Takže jdeme tam tedy. An exotic weapon. Level 2 tedy, takže nás teď čeká level 2. Tak jdeme, level 2, level 2. Athletics. Asi ninja. Toho nedám tedy. Toho nedám. Mám soutěžkou zbrojí, hrdina běhá nějak pomalu. Mám tady slepou ulička. Ach jo. No, tak co? Kde to bylo? Vede nějaký mal. Co třeba jít tudy? Takže správná cesta je tady. Aha. Takže správná cesta. Když jsem tady správně. No výborně, tak ono se to povedlo. Ale tady už nemám absolutně šanci. Tady jsou samé protipěchotní náboje, on by to chtěl spíše protipancéřové. Jako tady budu kličkovat s roboty. Kamera tady. This is Xerxes. Remember, replicate executions threat detected. Potential threat detected. Unauthorized database interactions will be dealt with to the utmost degree of the law. Takže kdo máme?
na kamera. Takže ty konce nám tady bude mít nepřátelé. Protože oni tady budou teďka prostě všude. On zabil. Ale ty jsou teda dobrý. Tak co tohle tady? To je skvělé, dáme si tady klíč rovnou. Aspoň z té hry nebude moc na herní vždycky hýmout. No to je nádhera. To je nádhera, to je nádhera. Je. Yeah. Tady je... Mám u sebe nějaké věci? No, tak mám u sebe věci. Dobře. Samé protipěchotní náboje, a přitom, že by to chtělo bojovat proti strojům, to jako nic. No, jako to je správně, dobře. Ne? To není správně, předtím mi zdrhnu. Skvělé. Robota se... Chce něco dělat? Hezky. Střádat ty náboje, no to je namáhavé, tak se to vyplatí. Ale... Konečně tady přísun zase nějakých věcí. Tak to je vynikající. Alarm konečně přestal. Žádný alarm. Takže konečně hurá, zdem pokračujeme, ale... Na míru umře ve sprše nebo co? Abych před tím robotem nějak zdrhnout. No, co to říká? Konečně zase nějaká karta. You performed well, insect. I've transmitted some cybernetic modules. Nevím, co jsem tady zase sebral, to je dobře. Komáři. Jo. Co to bylo za kartu? Takže jo, tak... Co tam vydáme? Jdeme tady... Jdeme cestou... A tady to patro, to jsem se prozkoumával. Jako si tu nejsem zrovna moc jistý tady. No, dobrý. Takže tady by to bylo snad hotové. Takže jdeme dolů. Co to je napsáno? Tetrakorp. Počkat. Takže to jdu zase nahoru. Roboti jsou tady. Prozkoumám to někde jinde, jdeme se tady ještě projít. Třeba se podaří dostat tady nahoru. Tak to vyzkoušíme. Je! Vajíčko se tam rozsekalo. A komáři chtějí vyletět nahoru. Ale ho. Granáty. Má granáty. Zatím uhrdinovi neví. A teď se ovšemu. Možná blbě vidí. No jo. Zombík zničený, hustě. Tak tady máme zase menší problém. No, víš, jsem to říkal. No, tak už teďko nemá žádný život, on nemá už ani nízký život, už prostě žádný život nemá hrně teďko.
Ne, co tam dělá? Jak to, že se objevil tam? Máš nějakou šedivou bundu? Potřeba šedivou bundu. Střílet aspoň. Těma ztracenýma protipěchotníma. Oni šli daleko lépe teď ty nepřátelé ničit. Právě těma protipancerovýma nebo těma normálníma. To šlo daleko lépe. To jsou také mechanizovaní tvorové, ty asasiny. Počkat. Což... tady nějak... No, tak on se ztratil. Musím mít tady tudy. No tak. Ne, nějak špatně. Tak možná to bylo správně tam tudy, jak jsem šel. Takže... snad musím teďko najít tedy... co se jsem potřeboval, ale... to bylo tady. Aha, takže v pohodě, tady to je, dobrý. Tak, my si dáme save game. A můžeme jít zase, kamera ne. Kamera. No. Je tady jako hezké, že hrdina tady má už jenom tady ty náboje. Tady dáme auto, až bych ho rozstřelil těma protipěchotníma. Tamhle se to dá hacknout krásně, o. Že tam musí hrdina nějak doběhnout nejdříve. Asi nevím, že bych to hacknul tak rychle. To je roboti. Co by až tak pomalu? Tady nějaká cesta. Tak skoro to bylo, ale. Je to spíš loadnu, o to ušetří peníze, loadování. Ne, tady tím se to mění. Budu rozstřílet tam toho zmetka ninjovskýho. No pak tam máme ještě nějakou kameru. Takže je dobrý, jo. On byl tady. No, hurá. Jenomže... to je nějaký výtah ještě. Ještě nějaký výtah je tady. Takže ještě saveneme, prostě... podat ještě saveujeme jako život. Roboti se promenádují. No jo. A tam je ještě jeden. A můžeme si něco dozvědět. Tak můžeme. Bude rychle dole. Tady... počkat, jak to, že tady už nic není? To už zase začíná být nedostatek materiálu tady. Co tak... Jak se tady tak poradit? No jo. Musím počkat, než to přejde. Jdeme se asi schovat před roboty. Roboti. To hrozný. No, to jsou tady ty červy. No jo, no to tady pěkně odhodilo, ale já potřebuji ještě ho dorazit. Tak, nadera. Je zničen, už nebude nepříjemný. No jo? Dáme se. Třeba tu tudy půjde někam. Ještě se podívám, jestli tady vedle bude
něco dál ke sbírání. Ještě někdy něco bude. Takže jdeme tudy. No jo. A teď to asi nepůjde otevřít. A teď to vypadá slibně, ale nepovedl se. Vypadal celkem za to slibně, ale nevyšel, nevyšel. No jo, tady nic. Tratím, jo, to stojí 25. Musím tedy loadnout hru. Protože se mi to nepodařilo otevřít, tak to z toho saveu udělám ještě jednou. Tady tím červeným se musím vyhýbat, protože to by se jinak rozbilo úplně. A ty jsem utratil zbytečně peníze, dobrý. Tak, jdeme na to. Hacknem. Dám radši runu, na to mi nešlo. No, konečně. Ale ještě nějaká lepší zbroj? To je ještě nějaká lepší zbroj snad. Tady ten to je nějaká zbraň z těch exotických. To je nějaká zbraň exotická. Se obvěsil někdo. No jo. A kybermoduly, ty jsou tam, ty jsou naprosto vynikající. Jakož tohle. Kolik je na to potřeba exotických. Nějakých. Počkat. No, je to nevyzkoumaný, takže se teďkon nebudu dávat do výbavy, nepotřebuji. Ještě by to chtělo tady to CV, aby hrňa proskoumal. A tady to je nějaká lepší zbroj, je to nějaká lepší zbroj, uvidíme, co to umí. Oh, sweet, of heavy combat armor. No, a to potřebuje strain chest. Ale tak to brnění zatím necháme výbavě. Tak co jsem tady nepotřeboval? Speed booster. Psy booster. Já jsem ho mohl vlastně recyklovat. Nechám zatím tady ten... tu zbroj. Teda ten ochranný oděv proti radiaci. Ten na místě, kde je? Máme robot. Takže proti pěchotníma jsme dot robota. Není to skvělé, musíte proti pěchotníma dát robota. A připravit se, které náboje. Navíc se ještě zranit, ach jo. No. To je hrozné. Aspoň, že je tady něco útěšného. Máme červy. Je, ty jsme podařilo sem dát dva na jedno, ne? Se mi nepodařilo snu dva najednou. Aha. Tak to je hrozné, se nepodařilo snu dva najednou, ale... Teď to jede nahoru? Ne, to jede jenom dolů. Dolů tady nepotřebuje. To nejde. Takže... No to už tady chodím tyko nějak dokola. To už to tady obcházím. Takže spíš by bylo lepší sehnat nějaké protipancerové a zničit ty roboty. To by bylo mnohem lepší, kteří se tady promenádují. A nebo podívat se, až oni odejdou, tak podívat se ještě, jestli po stranách nebudou nějaké ty cesty zase. Kdyby se dalo jít ještě někam po stranách. Common Brown je velká loď. Roboti? On je tady. Tak jo. Jsem vlastně myslel, že stihnu utéct. To nevyšlo. No co, ale tak. Ještě zase... Na mě bych se dostal. Dobrý. Jsem špatně, určitě.
ještě, že hrdina má zatím náboje, ale no, nebudu ty kombojovat. Tak jako chápete, že prostě jako porážete ty nepřátelé a plítvat náboje, že to nejde. Takže se jim budu těkon spíše vyhýbat. Tak. Víte, dobře. Když pak má... Kdo ta kamera? A on je tam. Tady před ní nemůžu schovat. Tak aspoň, že jsou tady nějaké cesty zase dál, to je dobře. Ale už úplně vidím, jak se budou zase rojit nepřátelé, ne. Ty budou zase rojit. Musel takovou ochranní oděv a ten jsem to nevyhazoval. Že proti radiaci něco? Nevím, co tady pojím takovou střílej. To nevím, co to má být. Musím zaběh zase tu naspátek. Počkat. Je to ono, že jo? No to je ono, zase naspátek. Tady zaběhl naspátek. To je tedy to samé, takže ty crew quarters ty jsou tady. A tady je něco? Jsou tady nějaké dva přístupové body, nebo co to je? Zase same name. No, jedna kamera by byla zničená. Tam je to druhá, to tam tedy nějak blbne. Jak to tedy mají tedy udělané, tak to tedy vůbec nevím. Můra. Aspoň, že je tady zase nějaká cesta, on bude střílet zase. Jasně, jen si střelat tam jsem zrovna chtěl jít, jestli tam něco bude. Bože můj. No, tady ještě běží Arn. Takže vážení diváci, alarm přestal, tak jsem zase tady. To nebylo zrovna ono. To mi nepřítel. Posledních 8 nábojů, chci tomu dáme triple, rozstřím ho na kusy. Ještě by to chtěl tedy menší heal, co? Že by to chtěl heal. Kdypak by to mohlo tak být, kdyby tak mohl být nějaký heal, kdyby tak... tady. Máme ten vytoužený úžasný stůl. A... Jsem ho chtěl už dorazit. Hasákem. No. A tak to je jedno, takže... To... Počkej, tak... Tady heal note, ještě by to chtělo heal, oh yeah. Jste... Ne, kde je ten heal? On se objevil hrdě někde jinde, aha. Jo, to už... To už se objevil teďkonc tedy... Zase někde trošku jinde. Z druhé části. Zase jsem tady šel tudy. A tady bude ta posádka. Ne, už jsou tady krukovátrus. Jsou tady krukovátrus, to je špatně. Takže na zpátek.
krásně levituje ve vzduchu, zvláštní scénárně. To je tady? Ne, kde to bylo? Se je ztratil. Tak se teďkon tady opravdu nevím, kudy kam. Jo, tady. Jasně. Hustě. Save. Oh my god, budeme save it. Snad teďkon dostanu tam, kam chci. Kam jsem chtěl. Takže kde jsou? Tady zase jsem přihnal. Tak, a je po ní pousence. Expertech, co to umí expertech? Já jsem moral tady. An expertech implant. A co to umí expertech implant? Který zvědavý. Hele, the expertech implant boosts your hack, repair and modify skills by 1. Tak dobrý, ono to zlepšuje hack, tak ten budu používat. Asi bude hrdinu vyhodit. A co máme tady? Je. Tady to bylo předtím nějaké zavře, nějak tady ještě jedna přístupová cesta. To je hrdina bez nábojů. Že hrdina bez nábojů. A opět si musím vyřídit, to je otravné. Ne. Úplně bullet time, jak tam letěly ty střely. Moment, tady jsem už byl, ale... Tak... Tady nevím, co bych tady ještě rád dělal. U těch asasinů tam byly vždycky ty čipy. Ono prostě šlo z nich ty čipy získávat a pak se tam dali použít. Ale kdybych tedy získal... Nějaké další čipy. Už když si dáte tím nahoru. A nic je tady, ne, tady nic není. Kdy to zase nic nevyšlo? No a tam už jsou ty nepřátelé. Počkej, tady kamera. No jasně, když tady jdu zase pouštět do hry. Co budeme muset zjistit v dalším díle, co tady bude potřeba dělat. Protože teďkon už to nějak dál zjišťovat nepůjde. Tady hru ukončím, video ukončím, budu nahrávat zase příště. Tady jsem nebyl, co? No, to tady bylo určitě a nevím o tom zase. Jasně. Tady zase pan robotů. Tak jo, vážně váci. Karžerm se s vámi loučím. Takže dávajte komentáře, lajky, odběry. Karžerm, vážně váci. Tak já se s vámi loučím. Tak se mějte, ahoj. Tady proč? No, tak se mějte, ahoj.